Vengan, qué bien. Vidíme, že nejde o dodatky na štítu, je to zprávka. Dobrá se na vás, kdo teď má nějaký dvojí, nějaký trička, sedečka, deverečka, dobré srdce, unavenou hlavu. Díky, mějte se krásně. Ahoj. Tady poměrně zpět, tak se to zboží nechal v autě. Takže kdo vydrží, tak já se převlek, a to bude jako dojdu do auta. Přijdu sem do 20 minut. Mějte se hezky a děkujeme ještě. Děkujeme.